tak nám najednou tam skočila bílá orchidej. Přátelé, to se může stát. Takže kdyby došlo k nějakému renoncu, tak dopředu se omlouváme, ale většinou to funguje dobře. Teď už mi tam skočily skutečně čaje z Indie. Je to tak? Máš je tam taky? Já je tam mám taky, ale já jsem tak dobrý, že si ještě vzpomenu. Přátelé, krásný odpoledne, pro někoho možná už podvečer, tady jsou pokondři a první flákota se jmenuje Čaje z Indie. Na zdraví! Je to taneční kousek, tak se toho nebojte. Čaj z Indie, jistě musí něco být. Čaje z Indie, denně zkouším hodně pít. Najednou je mým přítelem tchýně, nejednou jsem tam přeskládám skříně. Něco se v tom té snad skrývá, tak často vařím ho rád. Čaj z Indie, vždycky chuť mám hodně jíst. Čaje z Indie, vychutnávám každý list. Jako Angláni zkouším čaj s mlékem, ale rozvážně jak strašný mlék.